Čau kámo, mám pro tebe zaručený tip, jak se nebudeš nudit. Jsi levák nebo pravák, je to úplně jedno. Vem si ruku, jakou ti to bude líbit. Udělej si takovejhle objem nebo takovejhle objem. Já mám takovejhle objem, protože to už je pro mistry, toho se dočkáš. Zapni si svoji internetovou stránku, já už ji mám připravenou. Šáhni si rukou do trenek. Jestli jsi na tom tak špatně jako já, budeš to hledat hodně dlouho, ale já už to mám připravený. Podívej se, jestli ho máš suchýho, tak si na něj plivni. Já už jsem se ho poplival dost, takže já už nemusím. Ještě si čuchni, jestli nejsi vykoupaný, jdi se vykoupat, protože smradlavýho pindoura nemá nikdo rád. Asi se budu muset vykoupat. No, ale ať nezdržuju. Začni rukou hejbat nahoru a dolů. Až si budeš myslet, že už to budeš mít za sebou, dej si bacha, kam to stříkáš. Jestli si to stříkneš někam, kam si to nelíbí, ty si to po sobě budeš muset uklízet, ne tvoje máma. Takže nejlepší to bude na lino, z okna, na postel, do prdele, kam chceš. Takže ti přeju příjemnou zábavu a pořádně pohoň kovboje.